Koníček Nikoušek, příběh skutečného koně. Kapitola 2. Jak to vše začalo. Narodil jsem se jedné březnové noci mojí mamince, kobylce Boře a tatínkovi, hřebci jménem Nibelung. Nikdy nezapomenu na první moment po mém narození. Otevřel jsem oči a přede mnou ležela moje krásná maminka. Chudák byla unavená, ale v očích se jí leskly štěstí a láska. Ihned mě začala opečovávat. Jemně mě olízala, abych byl krásně čistý, a já se mezi tím rozhlížel, kde to vůbec jsem. Kolem mě byly jen 4 stěny, které nevypadaly zrovna přívětivě, ale pod sebou jsem měl bohatě nastláno slámou a tak jsem si připadal, jako bych ležel na obláčku nebo v peřinkách. Stejně jako když vy, děti, ležíte ve svých postýlkách. Po chvilce do mě maminka strčela svým jemným čumákem. Mami, co pak to děláš? Pomyslela jsem si. Strčela do mě podruhé a přitom si pofrkla. Chtěla, abych vstal a ukazovala mi, jak na to. Nic složitého jsem na tom neviděl. Složil jsem si své dlouhé nožky pod sebe. Postavil se na přední nohy a bum! Mé nohy ještě nebyly tak silné jako ty maminčiny. Při zvedání se mi podlomily a já spadnul přímo na čumák. Ještě, že tu byla ta měkká sláma a tak ten pád vůbec nebolel. Na podruhé jsem byl už úspěšný. Hurá, postavil jsem se. Ale vůbec jsem si nebyl jistý a celé tělo se mi klepalo. To byla ale dřina, až mi z toho vyhládl. Doklopítal jsem se k mamince a napil jsem se jejího mlíčka. Mňam, hned jsem cítil, jak získávám sílu. Po chvilce jsem dokázal obejít maminku kolem dokola. Oběhnul jsem ji zleva a pak zprava. Zkuste taky tak oběhnout svoji maminku, děti. A ještě jednou si to zopakujeme. Běhal jsem tak dlouho, dokud jsem se neunavil. Lehnul jsem si pak do slámy a na chvilku usnul.